Hanko, potkáváme se tady na křtu vašeho nového diáře. Proč právě spolupráce zrovna s Petrou Nesvačilovou? Protože s Petrou jsme vlastně dlouhodobí kamarádky. My jsme se seznámili na natáčení filmu Žralok v hlavě, což je dávno. Hráli jsme s Petrou křoví, pak nás vystřihli, ale vzhledem k tomu, že nás tam posadili na lavičku spolu a strávili jsme spolu odpoledne, tak jsme vlastně se zapovídali a zkamarádili jsme se. A už hodně dlouhou dobu jsme chtěli něco společně vytvořit. My jsme kdysi dávno vytvořili takový projekt, který se jmenoval Rup Movie a bylo to vlastně série takových dokumentárních filmů v Rubínu. Bohužel na to nikdo nechodil. Pak jsme ale vlastně s kamarádkou Kristýnou Nedvědovou natáčeli film Sněží, tak to byla taková jako krásná velká spolupráce a teď nás napadlo, že jsme vlastně chtěli tu naši kreativitu jako ještě vymezit nějakým jiným směrem a Péťu napadl ten diář, protože obě dvě vlastně používáme i papírový diář, tak jsme to chtěli udělat pro lidi, kteří stejně tak jako my ještě ten papírový diář v kabelce nebo v tašce mají. A jak dlouho třeba trvá vytvořit takovýhle diář, nebo popřípadě, co to obnáší? No, my jsme se vlastně o tom začali bavit podle mě poprvé tak jako úplně zlehka třeba před rokem a pak jsme se vlastně začali scházet s nakladatelstvím a s Péťou jsme potom docela dlouho hledali ten směr, protože jsme nechtěli vlastně udělat verzi diáře, která už jako existuje. A říkali jsme si, že jestli, tak chceme najít vlastně svoji cestu a vtisknout tam trošku ty naše osobnosti, aby to bylo nějakým způsobem autentický. A tak jsme pak našli vlastně tenhle ten směr, který vyhovoval nám oběma a rozdělili jsme si měsíce a musím říct, že to byla hrozně vtipná a kreativní spolupráce. A jak se vám daří ve vztahu s Nikolasem? Máte v něm oporu? Mám. A proč tady dneska není? Protože přijede zítra a špatně si to zapsal do toho diáře. Takže dostane diář, aby příště ty data stihnul. A co říkáte na to, že vlastně vaše kolegyně Petra Nesvačilová je v očekávání? Nebudete chtít být třeba k motrou? K motrou? No tak to si vůbec netroufám takhle do téhletý pozice se nominovat, ale určitě budu zábavnou tetou. A co váš vztah vlastně s Nikolasem? Učíte ho třeba česky nebo se naopak učíte víc vy francouzsky? No, já jsem teďka strávila měsíc ve Francii, chodila jsem do školy a je to poprvé, kdy jsem se učila jazyk měsíc a mám pocit, že neumím vůbec nic, takže vlastně jsem pochopila, proč všichni, když jsem říkala, že se chci naučit francouzsky, tak jako ti, kdo mluví, tak jako pobaveně zvedli to obočí a říkali, no uvidíme a já teď chápu proč, protože vlastně ta výslovnost je tak zajímavá. Že jsem teda opravdu překvapená, že po měsíci ten můj level je stále velice začátečnický. A jak na tom on je s tou češtinou? Myslím, že dokáže říct ahoj. My jak máme ten jako mix těch jazyků, protože vlastně se bavíme španělsko, italsky, občas anglicky, tak vlastně ta čeština nějak nepřišla vůbec, na to ještě nepřišel čas. A troufáte si říct, že je to ten pravý? Tak kdybych si nemyslela, že je to ten pravý, tak s ním nejsem. Představovala byste si třeba vás dva jako rodiče, kteří jsou spíš přísní, anebo naopak byste rozmazlovali? To nevím, takhle daleko ještě úplně nejsme, ale když si jako představím nás dva, tak já si myslím, že my jsme oba, nedovedu si představit, že bychom byli nějak zvlášť přísní. Myslím si, že jsme spíš jako oba víc tak jako bohémský a no, přísnost tam úplně nevidím.